Ahoj děti, díváme se na stranu, která je nadepsaná dvě prázdný kruh a pokračujeme třetím cvičením, které otvírám a prosím, o co prosím, no, abyste si přečetli zadání. Ještě jednou já, počítej a napiš čárky, čili spojuj. Podobné cvičení jsme už dělali, takže si připravíme toto cvičení v interaktivní podobě. Tak, tady vidím napsanou jedničku a my vybíráme, co je na kartičce jenom jednou. Vidím tady jeden štětec. Tak, pokračujeme. Tak zase jednička, co je tam jednou, ukažte prstem. Penál, Děkuju. Tak prosím, pozor, napsaná dvojka, hledáme dva kusy čeho. Ukažte mi. Penál je sice otevřený, horní a dolní kus, ale dvoje jsou tady nůžky. Tak, zase dvojka. No, možná pro někoho těžší, ty gumy jsou tady na sobě, že jo? Ukazujete mi je. Děkuju. Tak, zase dvojka, dvě, dvě, dvě. Dvě pravítka. Děkuji, že jste mi je ukázali. No a teď. Mhm, ukazujete dvě tušky. A ještě tu máme dva sešity. A zpátky jenom jeden kus čeho. Jedna aktovka. A Matýsek nás chválí, takže se můžeme vrátit do cvičení tady si myslím, že jsme tohle to prošli, kolik toho tam je, už v tom interaktivním cvičení a vy už můžete samostatně spojovat. Takže si přerušte video, no a za chvíli si porovnáme řešení. Tak co jste připojili ke dvojce? dvě pravítka, dva sešity, dvě tušky, dvě gumy a dvoje nůžky. Je to tak? Penál, štětec a aktovka jsou tady pouze jednou a ořezávátka. Tady jsou dokonce tři. Takže máme stejně, výborně, umíme přiřadit ke dvojce správný počet.